Takže čus, dneska bych chtěl probrat jednu věc a to je, co bych chtěl dále animovat, jak kdyby. Jedna ta věc, která by byla na výběr, by byla... byla by to věc, co to je Netherite. A ta druhá by bylo, co to je Diamant. Abych pravdu řekl, nevěděl jsem, co mám dělat za animace, tak jsem prostě vytáhl dvě random věci z Minecraftu, které mě zrovna napadly a... Jo, máte rozhodnout jaká věc, tak já nevím, napište třeba dolů, tam do té ikony, co mám dělat. PS, myslím komentáře.